Výborně. Dělej, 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 vylez tam. Tome, snožmo máš skákat. Vyskoč tam, Miško. A zpátky. A běžíme. Eliáši, šup. Kotou. To je ono, přeskoč. Tam tu kuličku máš držet, dobrý. Vyskoč. Přeskoč, hop. To je ono. No znova. No, dokud neřeknu, výborně. Oběhnout, nebo tak, kotou. Hrajem ještě. Přeskoč. Pojď, Píšo, pojď. Natáni to. To je ono. Vyskoč, zaskoč. Podles, hop. Dobrý, stříž.